rơi. Kazi, jede, podívej se, jak jede. No, dobrý, už jede, už jede. Nespadni. Svítí do očiček, viď? No. To nevadí. O, počkej, jsi na vršku, já tam musím dojít. Kouká. Ne, tu tady zůstat. Kouká. No, a já tam dojdu. Ale za chviličku, až děda dojede, jo? Tak ti tam dojdu.